Tak vás zdravím, hoši, a jen pro představu, abyste viděli, jak jde s vodou dolů, jo. Tak když jsme přijeli, tak tamhle ty tyče, ten žebřík byl na hraně vody, jo. A po ránu, voda je tady. Jo, takže my jsme ještě dobrých 40 čísel jsme v klidu, jo, takže když se takhle ukotvím, při tady tom srázu, takhle tady, zhruba takovýmhle, když se ukotvím na dvoumetrový žebříček, tak půjde vodu z dolou zhruba o metr, ve sloupci, možná i trošku víc, tak bych měl být ještě pořád v klidu. Jo. Tak jo, ale tak se mějte. Hoši, Jiřka má. Hoši, Jiřka táhne kapra. Hele. Hele, ta jede. A kapra jede, hele. Dobrý. Rovně ho ber. Podívej, kam jde. Tak, to je ono. Hoši, tam bojuje. Ty vole, ale on jde. Tak a teď dolů rychle se navej. Tak a zase táhni k sobě, tak. Pičo, podívej se, kam jde. Hoši. Tak a rychle, zase rychle naví, ať ho máš před sebou. Tak, dobrý, tak. Ať se nezamotá do vlasců. Ty vole, hele, teď. Rychle navíjej, rychle. Tak, to je ono. Už se zamotal. Jo. A už jsme zamotaný, hoši. Jsme zamotaný ve dvou prutách, vole. Povol mu, on odpluje na vodu. Hoši, Jiřka v akci, vole. Jiřka v akci. Hoši, Jiřky první kapr, hele, jak je hotová. Ty vole. Hele, a dívejte, hele. Nefotka. Tak mamino, něco nám tomu řekni. Zvědni ho. Ty kráso. Tak jsem tu pila víno. Dostala jsem brutální záběr, teda musel mi Peťa pomoct, protože bych ho asi nezdolala sama, ale pomohl mi drobet. Je to krásný kapr. Nečekala jsem to. Tvůj první. Můj první, takže je to můj osobáček zatím. A teď jdeme zvážet rychle a pustit. Jo? A přijď větší, kamaráde. Tak mamino, jde mu hubana. To počkej, já jsem s tebou 24 let. No ty kráso. Dobrý, tak jo, jdem opustit. Tak mámo. Tak, Jiřka pouští prvního svého kapra, který má 9,40 kg a 80 cm. Tak. Tak běž. Tak čau, kapříku. Jo! Tak co, mamino, jaký máš z toho pocit? Nádherný. Už se těšíš na další? Jo. Hoši, mám šikovnou ženu, co? Mám šikovnou ženu, co? Vlastně. Tak se mějte. Tak, jsme tady s manželkou druhý den, druhou noc. Přišel se na nás podívat jeden 10-kilový kapřík. No, já vám ukážu, to nezdržujem. 10 kilo. No, zase nám udělá radost, takže je to po výročí svatby a to takový dáreček. Tak ho jdeme pustit a nebudeme to dál zadělat. Tak zatím, čau. A jo, necháme trošku vzdychat, takže uvidíme snahu. Tak půjde do kapřího světa. Tak, ahoj.
můžeš. Tak mě jsi slabila, to musíš jít na tohle. Tak přišel kamarád Jara. Slavíme spolu tady naše výročí. Miminko moje. Dostala jsem závěr a chytla jsem takhle krásného kapra. A kolik má? Nevím. 8.40, to bylo. Tak. Půl devátý. Je krásnej. To nevíš. Hele, a mohla bys ho Jiřinko otočit, aby Peťa to už viděl z druhé strany tu jezvu, protože já si myslím, že tohle otočím ho. Peťa to. Tak 8,40 kg. 80 cm. Šel do kopřího světla. Tak mamo. Pojď. Ty vole. Je tam. Tak kluci, Jarda se rozhodl, vole, že z Podoláku půjde až pod Zvíkov. Vole. Až do Prahy. Tady až do Prahy. Tak lovu zdar. Petru zdar. Chytla dalšího kapra, mám jenom malinko, vejš, tak a řekni mi co k tomu, jsi si začala dělat kafe, viď? Jo, si tady piju kávičku hezky, ty kráso, a jízdo, jízdo. No a ten bojoval teda úplně... Pěkně bojoval. Museli jsme vyndat všechny tři pruty, protože by nám to tady zamotal. Jo, a mě vytáhl hlavně z postele, takže... Jo, krásný je. Ani ho vážně nebude, má tak kolem 5 kg. No a jdeme opustit, ať se netrápí. Tak zatím, tam mi dává na frak manželka. Teda. Ahoj, zdravím vás, je teď doby. Za 10.12. Za 10.12. Přišel krásný poledňáček, tak zhruba 5 kilo. Vám ho takhle krásně ukážu. Krásný zase kapřík. Takže tak no, takže začko. Dáváš mi afrak, já vím. No. Přijde další, doufejme. Tak ho jdem pustit. Jdeme ho pustit. Tak, tady udělám jenom krátký video, návštěva. Hele, Jarda upek osobně, sám pekl, povídal. No, to víš, jednoho trkajícího. Ty vole, chorbáci tady líte jako svině. Ej. Jak rozsvítíš taky, když to máš zasnutí? Jiřka, co ty piješ vůbec? Gin s tonikem. Gin s tonikem, no. Tamhle tu plechovku. Tamhle tu plechovku, hele. Jo, a ten je výborný. Ten je výborný. No, to stejně nevidí, jak to svítí. No, to je jedno, dneska bude dlouhá noc, hoši. Mysliveček. Ježišmarja, mysliveček, ty vole. Ledovej, super. Ty, já to musím zhasnout, hele, tak zatím.
Tak ahoj, já vás zdravím. My se teď přemístujeme od Podoláku směr Radava, Pukňov, kde chceme odchytat jenom víkend, pak se budeme vracet zpátky. Takže vám tady ukážu jenom takový krátký video, kde koukají stromy z vody. Je to jenom upozornění pro ty vláčkaře, aby náhodou se nerozpárali člu nebo něco. Je to jako luxusní, jako podívaná je to pěkná, ale nechtěl bych někde viset třeba na tom stromě, no. Lepší je jezdit korytem, když jde takhle voda dolů, kor tady v tom místě. Ale zase jako je to dobrý třeba na kapry, na slunce, no. Ale je to o štěstí, no. Tak třeba tady ty stromy, no, a naproti prostě flek, kde si člověk může sednout, že jo. Házet to sem, prostě úplně perfektní flek, no. Ale je to o štěstí, no, ta ryba půjde na vodu nebo ne, no. Ale zase i pro sumcaře jsem dát někam bojku, ale super místo. Ale ty stromy, to je prostě, to je epochální. To je něco pěknýho. No, tak já se přihlásím až z Radavy nebo z Pukňova. Uvidím, no. Ale zatím se mějte a čau. Kucí, jsme zakotvení. Pukňovská zátoka, hele. Koryto 15 metrů přímo ve prostřed.
10,40 kg. Pěkný lisáček. Z koryta přišel. A je pryč. Já jsem řekla. Jo, to jsi řekla. To je studený. Já umrečet. Já jdu naproti na sluníčko, ty vole. Bože, to je ledový. Jedou 18 stupňů, ty vole. To dáš. To dáš. Nedal. Ty vole, jsem se držet koulek. Ty vole. Bych to ještě viděla. Tam dole. Ty jsi blázen. A už to vypni, vole. Vypni to. Čau, já vás zdravím z Orlíku. A někdy je třeba si udělat i dobrý oběd na těch rybách, aby se lepší chytalo. Maminka. No, naše mamča nám to udělala teda tak. Tak, my se jdeme najíst. Tak se podívejte. 9 hodin večer, kdy přišel kapr. 19,10 kg. Po týdnu a dvou dnech, co jsme tady, jsem se nemohl vyšplhat přes 12 kilo a dneska pomalá jízda. Máme vybral stojan z lodi. Nádherná ryba. To je moje třetí 19 tady na Orlíku. Oh, prostě bomba. Tak já ho dopustit, já ho netíram. Tak se zatím mějte, čau. Nádherný kapr. Ten je nádherný. Tak, se smátoš a můžeš jít. Tak ti děkuju. Je tam. Pojď ty můj kuku. Pojď. 9,20 kg. Pojď. No chvíli hodně, hezky. Úplně sám. Pojď. Než mi pleskneš. Po dvou dnech, bez záběru. Takovýhle krásný lisáček. Tak přišel lisáček 9,20 kg. Ode mě. A on půjde zopustit už, pomož mu, on půjde. Podívej. Jo! Je tam. Tak, kamarádi, mojí manželce se povedl životní úlovek. Kapr, který má 23,54 kg. Ten nádherný šupinák. 30 minut mi tady vodil u lodě. 30 minut ho zdolávala, vyndali jsme kvůli tomu všechny tři pruty. Řádil tady jako blázen.
To je, je to nádherná ryba. No, nevíme ani kolik měří. Ani ho měřit nebudeme, protože musíme rychle pustit do kapřího světa. To je prostě úžasná ryba. Tak mamino, ještě jednou ho zvedni a budeme ho pouštět. Musíme ho pustit. Miláčka, mino. Ty kráso. No ty kráso, tak to je něco. Tak to je ryba. Tak teď ho... Jdeme ho pustit. Už se mu to nelíbí. Tak budeme pustit. Dobrý. Hele, je to náročný pustit takovýhleho kapra. Tak zvedni si ho. Já už ho nezvedu, tato, už jsem myslím. Tak, já ti tam nastavu tu podlážku. Je ono. Tak se s ním jdeme hubana, mami. Tak, a pojď sem tady na tu stranu, ať nám ho vidíme. Tak. Tak hochu, udělal si nám strašně velkou radost. A honili jsme tě tady 12 let. Tak se s ním ještě mám čo pomazlit pěkně. Kdo ví, jestli se ještě jednou půjde rybu. Tak běž do kapřího. Tak běž. Jo! Hoši, tak tohle to... Tohle to jsou emoce. Mojí manželky. Ty vole, to není možný. Tak já se prdel, já si můžu zavazat za kamen kolem nohy a jít skočit, vole, z lodě. Ty vole, tato, tak mamino, gratuluju. To je můj životní úlovek. Tak. A můžu se jít přebít. Tak čau.